Senátor za Litoměřicko a Slánsko a ministr obrany Alexandr Vondra debatoval v pondělí se studenty Litoměřického gymnázia. Tématem diskuze byla Evropská unie a ukázalo se, že studenti Litoměřického gymnázia přistupují k Evropě bez předsudků a bez iluzí. Převažuje u nich realistický pohled na věci. Například poté, co senátor Vondra zhruba 50 studentů převážně 3. a 4. ročníku vyzval, ať zvedne ruku, kdo věří, že Spojené státy evropské mohou vzniknout bez konfliktu, nezvedli ani jediný. Podle Vondry to znamená, že rozvážná politika současné vlády založená na českém úsloví dvakrát měř a jednou řeš se setkává u mladých lidí s pochopením. Alexandr Vondra bude také v dubnu pro studenty Litoměřického gymnázia pořádat poznávací cestu do sídla Evropského parlamentu ve Štrasburku.